Řekl bych, že loňský hit Tomcat 3. Sok nezapře, samozřejmě v designu pro zavíráky Sok, ať už je to Arcitech nebo právě Tomcat. Podobnej, v podstatě v podobném stylu je vyrobený i Fatcat, velký zavírák. Skvělá pojistka Arclock. Vynikající proleváky. Nemá klip, má pouzdro. Pojistka oboustranná, kolíček oboustranný. To pouzdro bych řekl, že je inovované. Takhle loni nevypadalo. No, ale je to spíš k dobru.